Zdravím vás. Paní, prosím vás. Přátelé, já jsem Jan Čindolář a dneska si ukážeme věc, která mě hodně, ale hodně naštvala. Teď si natočíme reakci na reakci od kanálu Sorlex, který na nás natočil logické reakce. Wow. Výborně, vole, takže teďka jsem se synchronizoval zvuk. Tak na začátek. Aspoň nejsem takový egoista jako ty, když si češeš to své navoněný háro před videem. A můžem začít. Jsem tu zás, jen pro vás, nemám vám už co dát. Jo. Já jsem virtuos. Zlatá kačinka. Bumbác, bumprás. Ten pocit, když je nic vtipného nenapadne. Čau lidi, tady je Sorlex, Sorpex, Snorlax, Purpex a Durex. Ano, jsi Durex. Aspoň v něčem máš pravdu. A vítám vás u dalšího videa. Myslím, že už lepší intro jsem vymyslet fakt nemohl po té dlouhé době. Můžu se napít octa, ale řekl bych, že to asi nic nezmění tu situaci, že jsem teďka zakrypla. Každopádně, vzhledem k tomu, že prázdniny jsou tady, Sorlino udělal prvák z střední školy, takže ano lidi, projdu do druháku, takže nemusím se jí ostřelit, jsem spokojený chlapeček, takže nyní vzhledem k tomu, že jsou prázdniny, tak doufám, že bude víc videí, zkusím se nějaký předtočit. Být tebou. Tak bych nic netočil. Uvidím, jak to půjde. Každopádně, jestli se mě ptáte, co budu mít na vysvědčení, tak vám to neřeknu, protože jsem vypatlanej úplně totálně, takže budu mít špatný vysvědčení. Aspoň něco máme společného. Ale nemá smysl to nějakým způsobem rozebírat. Doufám, že se máte úplně překrásně. Chcete vidět pupinu? Jo, chceme, kurva! Pupino, vstávej! Nebudu vstávat! Vstávej! Už se vám po mně stejskalo, já vím, že jo, kurva. Jestli dámy a pánové, jestli vám nestačilo takovýhle intro, tak fakt nevím, co můžu víc udělat. Tak já nevím, tak třeba přesem natáčet. Můžete fakt napít toho octa, ale já vím, že vy jste teďka doma u tabletu, počítačů, u čehokoliv říkáte, jo, Sorlexi, prosím tě, vypij ten ocet. Ale já se nechci zabít octem. Nevím, jestli má být teda ocet uskladněný nějakým speciálním, jakoby v nějaký speciální teplotě. Ale já ho tady mám asi 6. den na stole. A v pokoji většině tak 100 milionů stupňů ještě utopení, který možná nikdy topí. Takže v momentě, kdybych se ho napil, tak zdechnu. Každopádně, dámy a pánové, tady po dlouhý době reakce, kterou bych si přál, abyste sdíleli, ne protože by byla nějak zajímavá, ale protože se snažím zase vrátit zpátky do těch kolik. Tak se nesnaž. A zase začít točit. Takže prosím, sdílejte to, hoďte tam like, sledujte mě na Instagramu, založil jsem si Twitter, dámy a pánové, BUM! Twitter. Taky mě sledujte na Instagramu, BUM! Na Instagramu mě sledujte. Tak bych byl velice rád, kdybyste mě na něm začali sledovat. Takže jo, to je asi všechno, co k tomu chci říct a jdeme na první video. Takhle dobrý video, jako je neřvy. Hashtag no ego. Bys ty nikdy nenatočil. Tak tam prosím tě, nedávej svoje jméno. Neřvi. Neřvi. Kačenko. Jestli ten text bude od začátku jenom neřvi, neřvi. Kurva! Jestli ten text bude od začátku jenom neřvi, neřvi, neřvi. A je to napsaný pro holku. Chudák holka. Pan Jana taky zpívá v originále. Kde jsi? Kde jsi celou noc? Kačenko, neřvi. Já se nedivím, kámo, já se fakt nedivím, že kačenka řve. Já být kačenkou, tak vysím venku na stromě, a to beze srandy. A víc dělám já, když se koukám na toto video? U baru vypl jsem pár panáků. Kurva, už mi malá.
Ne, kamo, já musím být normální, jo prdele, co to zase dělám, kurva. Fakt velice doufám, že na to kouká někdo ze školy a že si teďka říká, hej, on je úplnej debil. Tyjo. Tyjo. Ty máš zase pravdu. Pardon, jestli jste si všimli, že mám trošku jiný způsob vyjadřování a vyjadřuju se jak kokot, tak to je tím, že, tak to je prostě tím tou střední školu, která mě zničila. Ale teď zas už jsem tu, kačenko, neřvi, neřvi, manželko. Takže moment, on se dostal s kačenkou o level vejš a vzal si ji, takže je to jeho manželka. Ty vole, on má holku, on má manželku a já jsem furt sám. Ano, protože takovýho namyšlenýho kluka, jako si ty, který si o sobě myslí, že vtipný, a i když vůbec není, by ho žádná holka nechtěla. Teda, pokud si na holky. Neřvi. OK, tohle se ještě dá přežít, ale teď si představte, že máte krásný odpoledníčko na balkoně, úplně chillujete si, úplně tu a jednou ze spoda z ulice ještě chlapeček zpívat neřvi. Jako něco podobného se stalo. Právě teď ti něco zaspívá, co pro naši lásku dělat má. Nevím, kolikrát přišel jsem z hospody za tebou. Vdykám. Kámo, jemu je prostě minus 10, ale zpívá o tom, jak přišel z hospody a ještě prstíčkama ladně se dotýká zábradlí, čaruje tam nějaký kouzla. Ha! To neumíš, co? Hochu, kámo, to je ještě horší než ta první verze, která až to, že nespíváš o tom, že kačenka spadla z obrubníku, to zas, pardon. Byl jsem opilý jak švár, ty zanechala jsi mi švár, ale stále jsme jeden pár, neřvi. Byl jsem opilý jak šváb, ty zanechala jsi švár a jsme pár. Zanechala jsi mi švár, pak neříkej, že ten text nemá smysl. Muzika? Jakože proč ne? Je přece úplně normální. Kurva, to je fakt normální tohleto, ty vole. Co se děláš s Lexi? Nic nemluv na mě. Dámy a pánové, vzal jsem si bublifuk, jdeme dělat bubliny. Tak nejdem, kurva. Ono to nemá ten věc? Ne, vůbec si to neudělal schválně. To je přesně to, co jsem chtěl, aby se mi stalo. Doufám, vole, že to přestalo ten zasraný mikrofon, že se to celý vyprcalo a že už ho nikdy nenahodím a že v lepším případě už ani nefunguje. Neřvi. No tak už. Neřvi. Kačenko, vždy ty jsi žena má. A už zdechnul, máme klid. Tak abys věděl, to je snění na hromadě hlíny. Tě miluju. Společné chvíle jenom ty a já. A chlapec zjistil, že je v hovnech a je to tady, třeba ho nechá a písničky skončej. Nechá. Kačenka mě vždy v lobby duše bude milovat. A kačenka 3 vyjde. Neboj se. Kvůli tobě neskončím. Jak tě má, přesvědčoval, že jsem stále tvůj, ty a já. Já začínám velmi silně pochybovat, že ten kluk jistě na kačenky. Já bych řekl, že bude na kačery. Ha! To říká ten pravej.
a každý nový rok je v naší lásce skok. A tam kurví nějaký kytky a u toho... Aspoň nekurvím svoje videa. Zpívá o skoku. Já už opravdu, ale opravdu nevím, o co jde v té písničce. Tak vypij další mak. Neřvi. Neřvi. Lásko má. Velmi rád bych se jednou podíval, jak Kačenka vypadá. Určitě líp než ty. Teda osobně si myslím, že už je to zdechlina. A co jsi ty? A někde pod zemí, protože řekl bych, že po náporu první Kačenky, první písni se o ní šla ven, uvěsila si na stromě, ten strom pak nechala spálit, ten popel nechala rozvířit na Marsa a na Marsu ho snědli třeba žabožrouti. Zase se ti povedlo být vtipnej. Ha! Neřvi. Ať chceš nebo ne, jsem stále tvůj. Naše láska žije stůj, co stůj. No, a v tuhle chvíli celý sedliště vyšlo ven a zapálilo ho plamenometem. Asi by si možná zasloužil potlesk za tu písničku. Zasraně dobrá písnička, brácho. Seš fakt super, takhle ti ukazuju prstíček. Vidíš to? Aha, tak už vím, proč máš tolik odběratelů. Jen kvůli tomu, protože si platíš YouTube s RedTube. Dobře, ale dáme tomu trošku konstruktivní kritiky, aby se lidi neřekli, že si z toho dělám jenom srandu. Takže, co se mi na tom videu líbilo? Tak za prvé. Tak začneme tím, co se mi na tom videu nelíbilo. Nelíbil se mi text, který nedával absolutně žádný smysl. Tak teď si urazil mě a textaře tyhle písničky, které stojí za kamerou. A prosím tě, v čem ti ten text nedává smysl? Nelíbil se mi videoklip, nelíbilo se mi, že to není nahraný jakoby ve studiu, ale že to je nahraný přímo přes telefon. Je to natočený na Full HD kameru. No nikdo nemusí mít na ty nejnovější a ty nejluxusnější kamery. Prostě. Já nemám drahý oblečení, jen ty máš málo peněz. Přes který vlastně i zpíváš v realitě, takže oni to točí a ty to zpíváš. Se mi taky nelíbilo, takže celkově se mi to nelíbilo. Takže je mi líto, ale dávám ti celkové hodnocení minus milion triliard z deseti, takže velmi špatné hodnocení. Nápodobně. Já už nemůžu. Tomu říká reakce. Zlatý Eru. Mimochodem, chceme ti moc poděkovat za to, že jsi nás zmínil ve videu. A určitě jsi frajer. Jsi borec, jsi lepší než tenhle Sorlex. Nevím, co dál dodat. Určitě ho odebírejte lidi, budete to mít dole v popisku nebo tady někde, uvidíme, kam to pan stříhač dá. Chci se sám s váma rozloučit, protože tohle video se zapíše do dějin a historie našeho kanálu. Takže zatím, nashledanou. Dalšího videa.